Pomsta je sladká. Dnešní objednávka je opravdu silný kafe. Já nebudu to natahovat, ale nechám hlavně spíš teda mluvit Lindu. Tak Lindo, povídej. Jsem se dneska vrátila půlnoční a prostě jsem našla, prostě ve videu jsem našla kazetu, kde jsou prostě chlapi. Já jsem si chtěla pustit svůj oblíbený seriál a prostě jsem našla video, kde jsou prostě chlapský porno. Jsem vdaná několik let, ještě navíc máme spolu syna, já nevím prostě, co mám dělat. No, já třeba to bude jinak, uvidíme, no. Zkusíme to na něj. Prosím. To je Ruda? Ano, kdo volá? Ahoj, Rudo, Božinku, hele, tady Réňa. Ten nebo co, kdo? Ty blázinku, já jsem přece ten Réňa, ne. Já jsem četl tvůj inzerát v Česáku. V kterým? Si až srandu, ne, kotě, hele. Jakým asi Česáku? A kde jsi vzal vůbec na mě číslo? No víš, jsem tam nedával. Já jsem zavolal do té redakce, jo. A jeden můj známý mi dal na tebe číslo, víš. A co jako měl na mě dávat do číslo, jako já tam zavolám, protože tohle se mi vůbec prostě nelíbí. Nerozčiluj se a nerzvi, hlavně mě bolí hlava. Dal jsi přeci inzerát, že hledáš kluka do nepohody a něco víc, ne? No to jsem dával, no. No tak ale, prosím tě, hlavně nevyšiluj, Rodánku, jo? Nebo... No dobrý, no, ale mě šlo o to, aby se to nedozvěděla manželka, tady by mi šlo o rozvod. Počkej, ty ještě jako chodíš nějakou rybou? No, chodím, no. Dobře, no tak, jestli teda chceš, jo, tak já mám auto a klidio pídio za tebou přijedu, jo, dáme si akcičku, potěším mě se, kotě, hele, co ty na to, vročku? No, to bysme mohli. Kde? No, pokud to bude někde, tak aby mě tam někdo známý neviděl, tak jo. By mi to nevadilo. Ty se za mě stydíš, nebo co? Ne, ale tak mám manželku a zatím to by bylo lepší to... Hele, uděláme si jestičku si v autíčku, jo, sami, ale pokud jako jí to chceš říct, tak máš šanci, jako. No, tak zatím spolu ještě nic vážného nemáme, nebo tak, ale když by to, tak bych jí to řekl, i. Pomsta je sladká. No, Rudo, to snad nemyslíš jako vážně, tak... Lindo. Tak my jako nemáme nic vážného spolu, jo, a co rozděl, jak mu to prosím tě vysvětlíš? To snad není možný. Ty jsi to poslouchala. Lindo, prosím tě, víš, no, tomu nebudeš rozumět, víš to. Já nevím, jak bych ti to řekl, prostě. Jak to tomu nemám rozumět? Já jsem viděla tu kazetu, na který se to rozdávají prostě chlapy, jako. Já to fakt nechápu, jsme spolu 10 let mě táháš za nos, jo. A to kluk? Jak mu to vysvětlíš? Lindo, prosím tě, tak to vyřešíme doma, já nevím, co se mnou stalo, no tak ne, se vyřešíme. Ne, ty už nic řešit doma nebudeš, já tu kazetu rozšlapu a stáni si na chlapama. Chcete se taky pomstit? Není nic jednoduššího. Stačí otevřít naše stránky www.fajnradio.cz a pak už si jen můžete vychutnat ten pocit. Vždyť pomsta je tak sladká.